Dámy a pánové, já jsem Prez a tohle je kanál Heavy Teddy. A pokud jste celý život nebydleli někde pod kamenem, tak vás určitě alespoň jednou zasáhla nějaká zpráva nebo informace o Game of Thrones. Pokud jste aktivně nesledovali, tak minimálně máte kamaráda nebo někoho, kdo vám buď aspoň jednou řekl něco ve smyslu Pane bože, dívej se na to, ten seriál je fakt skvělej nebo vás alespoň zasáhly nějaké mýmy nebo informace někde na Facebooku. Jednoduše, myslím si, že každý člověk, který aspoň trošku vládne internetu, tak o Game of Thrones slyšel. No a já jsem se s tímhle seriálem poprvé setkal někdy před osmi lety, když ten fenomen začínal a právě ze všech stran jsem slyšel takové to, bože, to je skvělý seriál, o, oh, fakt podívej se na to. A já jsem si řekl, hele, fantazy zasazené do pseudostředověkého světa, hm, mm, to by mohlo být zajímavý. A opravdu ten první díl, když tam byly ty oživlý mrtvoly s těma modrýma očima, já říkám, bože, bože, to fakt vypadá fakt dobře. No pak s každou další epizodou jsem zjistil, že nesleduju úplně to, co jsem tak nějak jako po té první epizodě očekával. Že to není ani tak fantazy zasazené do nějakého pseudo středověkého světa, ale spíš nějaké intrikářské drama zasazené do pseudo středověkého světa. Fakticky intrikářské drama zasazené do pseudo středověkého světa. A tak jsem si tak nějak po první řadě řekl, že jako dobrý, že tohle asi není úplně pro mě. A celý těch osm let jsem si neustále říkal, když jsem slyšel, jak ten seriál se pořád zlepšuje, jak je to fakt pořád dobrý a lepší a lepší, že bych se k tomu možná měl vrátit, ale nikdy se nedostal ten definitivní impuls, který by mi k tomu dal ten důvod. No, a ten impuls přišel právě teď před pár dny, respektive týdny, když jsem začal slýchat, že ta poslední řada už není tak úplně skvělá. A je ti nejskalnější fanoušci, kteří pořád říkal, jak ten seriál je lepší a lepší a skvělý a milují ho a nikam jako prostě nezhoršuje se to, tak najednou začali říkat, že ta osmá řada už tak dobrá není. A já jsem si řekl, OK, tohle je ta příležitost, zjistíme, jestli ten seriál někdy byl pro mě, protože říkal jsem si, hele, je možný, že tenkrát jsem to prostě sledoval ve špatném období, sešlo se víc věcí, které mi jednoduše nedovolili si to užít, a nebo jednoduše za těch 8 let jsem dospěl do takové fáze, že mi to třeba už bude bavit. No tak jsem udělal to, že vlastně víceméně v den vydání finální epizody 8 řady jsem začal sledovat celou tu ságu od začátku znovu. Za první dva dny jsem zhlédl vlastně znovu celou první řadu, takže jsem fakticky tam, kde jsem byl před těmi osmi lety, ale s velmi čerstvými informacemi a vzpomínkami. A překvapilo mě, krom toho, že jsem si teda některé ty události pamatoval špatně, respektive jsem měl v hlavě, že se udály jinak, tak hlavně mě zaujalo, že najednou mě ten seriál bavil. A já jsem si tu první sérii opravdu užil. Ty postavy mě bavily. Neměl jsem nutkání cokoliv přeskakovat a užíval jsem si každou vteřinu. Já jsem přemýšlel nad tím, čím to je. Jestli je to tím, že tenkrát jsem do toho šel s nějakými přehnanými očekáváními, které jednoduše nemohly být naplněny, a teď už jsem do toho šel s reálnými očekáváními a dostal jsem tím pádem to, co jsem očekával. Vlastně víc, než jsem očekával nebo jsem možná jenom dospěl. Každopádně po té první sérii musím uznat, že se to opravdu povedlo, to fantazie tam je, ty intrikářské prvky jsou taky fajn, akorát si nejsem úplně jistý s tou pornostránkou toho seriálu, ale dobře, asi to k tomu nějakým způsobem patří. Budu si vám takhle ozývat po každé sérii s tím, jak se vyvíjí můj vztah k tomu seriálu. Musím říct, že po první sérii tady opravdu reviduju svůj názor na celý, jak ten seriál, tak na tu sérii. Je to dobré, jsem v očekávání, jsem napnutý a jsem zvědavý, kam to půjde. Tak dámy a pánové, mám za sebou druhou řadu a musím říct, že se mi to stále líbí. Mám postavy, který jsem začal mít rád, mám postavy, který nemám rád, pak mám postavy, které jsou v určitý šedý zóně a třeba se je více méně měl rád, teď se, jako tak úplně nejsem jistý, jak to s nima mám. Překvapil mě obrat toho, se mám strašně blbou paměť na jméno, ale jako vlastně Starkové vychovali a on potom šel vyjednávat k tomu svým otci, a místo toho, aby se vrátil s pomocí, tak se vrátil na Zimohrad a ten, jak si dobil, víceméně. To já... a mě ho vlastně líto na jednu stranu. Mě ho vlastně líto, protože já si myslím, že to musí být strašně nešťastný člověk, který vlastně neví, kam patří, chce někam patřit a myslím si, že mu to úplně nevíde. Musím říct, že druhá řada už má opoznání víc těch fantastických, fantazijních prvků, Máme tady nejenom draky, ale taky porozený duchy, který zabíjí nepohodlného rádoby krále. Máme tady bílé chodce, kteří se už reálně ve velmi velkém počtu chystají, předpokládám, útočit na zeď. A máme tady lidi, kteří můžou měnit svůj vzhled. Máme tady lidi, kteří se rozdvojují a jo, jsem zvědavý, co přinese třetí řada. Tak já jdu Tak mám za sebou třetí řadu mám za sebou rudou svatbu, mám za sebou, teda doufám, že John Snow to nemá za sebou, a tak nějak si říkám vlastně, kdo mi tam, kdo tam sakra zbývá, jo? Ještě, ještě pár epizod, pár plot twistů, pár zvratů a už tam ani nebude komu fandit. <laughs> Ale jo, zatím je to v pohodě a těším se, co přinese řada čtvrtá. Mám za sebou jenom tři části ze čtvrté řady, ale chtěl jsem něco říct. Kolik z vás bylo zklamáno tím, jak jednoduše Jeffrey zemřel? <sighs> tak mám za sebou čtvrtou řadu, což znamená, že jsem v polovině seriálu. A musím říct, že to, co na tom seriálu nejvíc nenávidím a zároveň to mám strašně rád, je, jak si vůbec nemůžete být jistí tím, kdo umře nebo nebo, nebo přežije, protože když sledujete nějaký seriál, tak většinou dokážete odhadnout, kdo může nebo nemůže umřít. A samozřejmě občas ve filmech nebo v seriálech nebo v knížkách, tak občas se stane, že vás nějaká smrt překvapí, že jednoduše zemře někdo, kdo byste nečekali. Ale tady je to úplně na denním pořádku, vlastně z těch lidí, kteří byli představení v prvním díle nebo v první řadě, tak se kdo tam zůstal? Já... <laughs> já jdu na pátou řadu. Jen taková malá vsuvka, já jsem asi 20 minut před koncem páté řady, protože jsem se na ní díval včera večer a byl jsem už docela unavený a říkal jsem si, jo, já asi bych chtěl ten seriál sledovat docela s čistou myslí a hlavně poslední díl řady. A tak jsem se rozhodl, že se na zbytek podívám až teď ráno. No a já nevím, jestli to bylo tím, že jsem to takhle rozdělil, nebo čím to vlastně je, ale já musím říct, že se mi dlouho žádný seriál nedostal takhle do hlavy. A doslova, Mně se celý večer, celou noc zdají sny, které nějakým způsobem souvisí s hrou o trůny. Jako vtf, vtf. Já, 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 jako nic konkrétního, jo, nic konkrétního, ale já prostě vím, už se teda vůbec nevzpomínám, co to bylo, ale vím, že jsem se probudil někdy ráno v 6 a už jsem za sebou nějaký takový sen měl. A pak jsem spal ještě několik hodin a další sen se tam objevil. Já, tyjo, já, já nevím. Jako je pravda, že tahle řada byla plná ztrát, jo. Já, když to tak nějak zhrnu, tak Arya přišla o zrak a Sansa přišla o poctivost a myslím si, že tam spousta jiných lidí přišla o spoustu jiných lidí. Vlastně Jon Snow přišel o svou divošku, bylo to teď v páté řadě, že jo? Já, to je jedno. Každopádně já se jdu teďka dodívat na těch posledních 20 minut páté řady a pak vám dám vědět. A dost. A dost. A dost. Já, já nevím, jestli tohle je opravdu nějaká řada ztrát, nebo jestli tohle bylo v každý řadě, já si to jenom teďka nějak víc všímám. Nejenom, že Arya přišla o zrak a Sansa o poctivost, ale Cersei o důstojnost, na chvíli o svobodu a spousta dalších lidí, tady Daenerys vlastně přišla od raky, fakticky víceméně, a teď je někdo obklíčená, kdo ví kde, ale hlavně Jon Snow přišel o život. VTF! VTF! A ještě takový dodatek. Podobně jako Cersei doplatila na svůj pocit nedotknutelnosti. To znamená, že může zosnovat proti komukoliv cokoliv a nikdy se jí to nevrátí, protože ona je přece ta chytrá intrikářka, která ví, jak to udělat, aby stín pochybnosti nebo dokonce viny nepadl na její hlavu, tak stejně jako Cersei doplatila na ten svůj pocit nedotknutelnosti, tak si myslím, že noční hlídka a možná spousta lidí na jich odzdi doplatí na ignoraci a možná i hloupost některých členů noční hlídky. Protože já samozřejmě na jednu stranu chápu, že oni jsou celý život učení, že divocí jsou ti špatní. Spousta členů noční hlídky a určitě i lidí na jich odzdi přišla díky divokým o svoje přátelé, blízké a tak dále, tak dále. A já rozumím tomu, že John Snow udělal přesný opak toho, co oni učí. To znamená, že ti, co žijí na sever odzdi, by měli zůstat na sever odzdi. Proto je tam ta zeď. Teda někteří si to myslí. A Jon Snow udělal to, že divoký protáhl hlavní branou, ještě málem ze vší parádou a dal jim nějaké území na jich odzdě. Takže já chápu, že někteří členové noční hlídky to berou jako Johnovu slabost a no, že ho považují za zrádce. Jenže to je dost krátkozraké. Oni si neuvědomují, že to nebezpečí, které přichází, je mnohem větší a že až nemrtví přijdou, tak nebudou rozlišovat, kdo je vrána, kdo je divoký nebo kdo je vysoký šlechtic. Ne. Oni spálí všechno. Nebo teda zmrazí. No. Jsem zvědavý, co bude dál. No. Ehm. Um. Okay. Kdo v tom hlavním městě vlastně z těch Lannisterů zbyl? Cersei a její bratr? Vlastně vůbec kdo tam zbyl z těch lidí, co tam byli v první řadě? Já, já, já mám pocit, že oni do toho seriálu přidávají lidi, jenom aby je mohli ubírat, protože to... No, útěchou no. budíš, že to vypadá, že se všechno v dobré obrací. Já se teda akorát říkám, jestli to už nezačíná být trošku zdlouhavý, že možná by bylo lepší, kdybych měl před sebou už jenom jednu dedu, ne dvě. Ale, ale, třeba, třeba, budu nakonec ještě říkat něco jiného, možná změním názor. Nicméně... Já, já, přemýšlím, jak tohle může dopadnout. Tam všichni ti králové, co se mezi sebou byli, tak se víceméně už vybili. Takže jediný možný závěr pro mě je, že na železný trůn usedne Daenerys a Starkům zůstane sever? Já fakt nevím, já... Nebo že mi nakonec na trůn usedli Starkové? No nechme se překopit, já jdu na sedmou řadu, protože a nebo že bych šel spát? Ne, to by mi zase přineslo sny. A sny budu mít tak jako tak. Jinak mohl bych udělat takové krátké zhrnutí děje, respektive toho, kde se právě v seriálu nacházím, protože mi došlo, že když vám řeknu, že jsem právě dokoukal šestou sérii, tak už možná v tom všem zmatku úplně nevíte, kde přesně jsem. Takže co se právě v rámci konce šesté série stalo, nebo vůbec v rámci šesté série. Cersei právě usedla na železný trůn. Jon Snow byl vyhlášen jakožto král severu, tedy minimálně těma lidma v té místnosti. Stark, respektive Arya Stark, protože Starku je tam ještě překvapivě docela dost, Arya Stark právě zabila Lorda Freje. Daenerys s Theonem a jeho sestrou míří do západozemí a nemrtví stále míří ke zdi, předpokládám. Ještě na něco jsem zapomněl. Jeho mladýho Boltna sežrali psy, což bylo poněkud uspokojivější než Joffreyho smrt. Tak pojďme dál. Hu, tak mám za sebou sedmou řadu. Nemrtví právě prorazili zeď a valí se na sever. Respektive pro ně vlastně na jich. Dozvěděli jsme se, že John Snow nebo John Sníh, jak chcete, není vlastně John Snow ani John sand nebo prostě písek, ale že to je Targaryen a... A Cersei je pořád zmetek. Mrcha. A tak. No nic, já se jdu podívat na tu prokletou a proklínanou osmou řadu. A jsem zvědavý na svůj pohled. Cože? Co to je za kravinu? Daenerys přijede na hrad a vezme sebou... Draky? To vlastně dává smysl. Cože, ten strom má ksicht? Cože, Arya za těch 8 let se Cože, Arya se objímá se svým bratrem, nevlastním bratrem, který vlastně není bratr? Počka, tohle vlastně všechno taky dává smysl. Dámy a pánové, dámy. OK, takže nemrtvá armáda je před Zimohradem a Jon Snow se rozhodne, že teď je ta nejlepší chvíle Daenerys říct, že je vlastně ne John Snow, ale Egon Targaryen, nebo jak se to sakra čte, což s něj dělá jejího synovce, já se v tom trošku ztrácím popravdě. Je to opravdu skvělá chvíle Tohle zrovna teď jí to říct, nemohl to říct třeba po té bitvě, nebo tak... To je ta Starkovská čest tady tohleto. Fakt to, ten rod jednou... No, to je jedno. Jestli ty holce přepne kvůli tomu, že někdo ohrožuje její nárok na trůn, tak mi taky přepne. No, tak mám za sebou první tři díly osmé řady, to znamená, že do konce seriálu mi zbývají taky tři díly. A já musím přiznat, že se bojím, protože většina fanoušků, nebo minimálně většina těch slyšitelných fanoušků, je očividně s osmou řadou nespokojená, dokonce vznikají petice, aby byla přetočena. A mně se to zatím líbí. Ta bitva s Nemrtvými, neříkám, že byla úplně dokonalá, jako taky jsem si říkal, proč sakra nevzali ty dva draky a nešli to tam spálit a nenechali chudáky do traky žít o pár dní díl, takhle je vlastně poslali na porážku. A stejně tak jsem si říkal, proč noční král nevyzbrojil svoje vojsko těma kopíma proti drakama, nebo pokud se to těžko vyrábí, očividně jich měl víc, takže asi jich mohlo být víc než jedno tak pokud se to těžko vyrábí, tak proč aspoň nějakým prvním důstojníkům nebo někomu takovýmu, myslím si, že by to bylo mnohem jednodušší. Ale jo, ta pojenta se mi líbila, líbilo se mi, jak Arya vlastně nočního, nočního krála zabila, i když samozřejmě někdo možná očekával, že to bude epičtější, možná jsme očekávali, že to všechno ukončí Jon Snow, nebo že to tam draci všechno spálí, nebo já nevím, nebo že možná ten Bran udělá něco většího, než že jen bude sedět u stromu, že možná třeba přivolá další draky, nebo já nevím. Každopádně, já zatím nejsem zklamaný a myslím si, že to, že to nakonec takhle ukončila ARIA, dávalo smysl, protože celý ten seriál vlastně je o tom, že každý ten hrdina má nějakou svou část, nějakou svou úlohu, která je nikdy miniaturní, ale bez ní by se vlastně nedošlo až k tomu vítězství. Takže si myslím, že je fajn, že Aria byla tak do zabila nočního krále, už jenom kvůli tomu, že se tím fakticky, dejme tomu, ospravedlnilo to, co se jí stalo a čím si musela projít, protože bez toho výcviku by to asi nezvládla. No a já se jdu podívat na ty poslední tři řady, teda poslední tři díly. Vidíte, jak jsem z toho rozhozený, ne, já mám fakt strach, protože já si říkám, ty brďo, mně se to zatím líbí a bojím se, co přijde teď protože předpokládám, když jsou nemrtví a noční chodci, teda, no, bílí chodci a noční král mrtví, že se jde na Cersei. A že bude velká bitva o železný trůn? Hej, já fakt doufám, že to je Daenerys nehrábne, protože jinak by, jako, jinak fakt hrábne mě. Hráblojí. No, já jsem každopádně rád, že tenhle seriál skončil tou velkou epickou bitvou a vítězstvím nad nemrtvýma ve třetím díle, protože je to podle mě skvělé a velkolepé zakončení toho všeho snažení. Je neškoda, že se nikdy nedozvíme, jak Daenerys nakonec diplomaticky usedla na trůn sedmý království. Já na finále. You are my queen. No. And always. No, and always. I will be a Batman. One day in the future. A je mrtvá. Nejvíc smutný na tom je, že si na ten trůn vlastně ani nesedla. Přitom to byla její touha celou dobu toho seriálu, jo? Satva se ho dotkla. Ale nesedla si na něj. Já asi chápu, co se na tom lidem nelíbilo, protože tam jde o to, že spousta lidí viděla v Daenerys tu pozitivní postavu. Tu, které mají fandit, jednu z těch postav, které mají fandit. A potom, co vlastně všechny ty ostatní postupně začaly umírat, na chvíli i včetně Jona Snowa, tak jim vlastně zbyla už jenom ta Daenerys, které mohly fandit a odpouštěli jí i určitý ty prohry, prohřešky, že nechala ukřižovat ty, ty, otrokáře nebo obchodníky, nebo co to vlastně bylo, prostě ty pány. A teď najednou z ničeho nic, ona ji takhle přeplo. Já jsem o tom slyšel už předtím, než jsem vlastně vůbec koukal znovu na Game of Thrones o tom, že u Daenerys má dojít nějaké změně a že to je jeden z těch problémů, který vidí lidi v, tam, v této té sérii, že lidem nebo postavám se tak nějak nečekaně charaktery. A na jednu stranu ano, můžu vám říct, že když jsem to viděl, jak i přes ty zvony ta Daenerys vypálila celé to město, tak jsem měl v sobě dost nepříjemný pocit. Takový až jako vzdor, že tohle jako není úplně to, co jsem chtěl. Jenže na druhou stranu není o tom vlastně celý ten seriál? Celých těch osm řad buď umírají lidi, který máte za hlavní hrdiny, nebo lidi, který máte za záporáky, tak nakonec zjistíte, že nejsou tak špatní, jako třeba Jamie. Nebo zase naopak lidi, kteří si myslíte, že jsou v pohodě, tak zjistíte, že nejsou v pohodě. Ten seriál není o nějaké naději, respektive o tom asi trošku taky, ale já v tom hlavně vidím to, že svět jednoduše není černobílej, že lidi nejsou černobílí, že lidi nejsou dobří a špatní. Lidi dělají chyby a lidi, pokud se jim v životě stanou nějaký věci, nebo se jim špatně radí, nebo jednoduše spíš se špatně rozhodují na základě rad, nebo neposlouchají rady, tak můžou celkově propadnout v temnotě, když to tak řeknu. A to se stalo Daenerys. Daenerys nebyla vloženě špatný člověk. Jenom až moc uvěřila tomu svýmu poslání o spasení světa a dost se přiblížila svému otci, šílenému králi. Jehož poslední slova prý byla spal je všechny, nebo všechny je spal. Což vlastně, ač to teda říkal Jamie mu, tak Daenerys dokonala. Víceméně. A... Jednoduše ne vždycky to, že máte ušlechtilej cíl, znamená, že ta cesta, kterou jste se k němu vybrali, je správná. Ano, účel světí prostředky, dejme tomu, ale možná odsud pocud. Jednoduše lidi nejsou černobílí, o tom ten seriál je, a proto, ačkoliv nesouhlasím s některýma... Závěrama těch postav a byl bych radši, kdyby to všechno dopadlo trochu pozitivněji, tak si pořád myslím, že ten závěr je v duchu toho seriálu. Já si to ještě nechám projít hlavou, je možné, že se mi to ještě rozliží a dojdeme, že sám se sebou nesouhlasím. Proč tu si k tomu i nějaký názory ostatních lidí? Možná mi něco uniklo. Přece jenom sledoval jsem to všech těch osm řád, fakticky, ano, při, jako přesně týden. Pokud se nepletu, tak poslední epizoda vyšla minulý pondělí, kdy já jsem več ráno, kdy já jsem večer začal s rýbočem první řady a dnes v pondělí večer kolem 10. hodiny 27.5. jsem dokoukal osmou řadu. To znamená, že sedm dní jsem víceméně nedělal nic jiného, než jsem koukal na hodou trůny. To by se nemělo říkat lidem, kteří čekají na nějakou práci ode mě nebo tak. Takže je možný, že některé informace mi prostě unikly a tak a uvidíme. Každopádně prozatím z toho nejsem tak zklamaný, ačkoliv, jak říkám, při sledování jsem to zklamání cítil. A říkal jsem si, sakra, já vlastně chci, aby to dopadlo jinak. Ale když se nad tím zamýšlím v širším měřítku, tak to vlastně dopadlo přesně v duchu toho seriálu. Bílí chodci byli zastavení, Cersei byla poražena, mimochodem dostala na můj vkus, nebo na můj vkus, na vkus spousty lidí, dostala celkem milosrdnou smrt, protože mohl omřít s Jamiem. Nebo já mám popravdě mnohem radši ten český přepis. Zajímalo by mě, kdo se vzal, jestli se to takhle jako píše v knížkách, protože jestli jste někdy slyšeli dubbing, tak tam se neříká Jamie, ale Jaime. Což mi se líbí víc, protože Jimmy to je taky obyčejný, ale chajme, tak z pohádky. No to je jedno. Jednoduše zemřela se mu bratrovi v náručí, zemřeli spolu, to je jako strašně romantický, takže dostali vlastně na svůj poměr celkem pozitivní konec, když to tak řeknu. A nakonec nebyl nastolen další krutovládce, Sever dostal svou královnu, svou samostatnost, Sedm, teď šest království má moudrého krále, teda doufejme. A spousta nám oblíbených postav si jednoduše sla za, za, svým. Není to happy end, vyloženě, není to pohádkový happy end, ale hra o trůny nikdy nebyla pohádka. Takže je to možná daný i tím, že jsem čekal nějaký fakt jako tragikonec, vzhledem k tomu, jak lidi píšou petice, ale já si myslím, že jak už jsem říkal, ať s některýma těma koncema vnitřně pocitově nesouhlasím, tak tohle je prostě konec o Trůny a musíme se s tím smířit. Tak jo, něco moc krásně a já jdu sledovat taky něco jiného a možná taky dělat něco jiného. Dobrou noc. Mimochodem, já se tady teďka dívám na komentáři k závěru Game of Thrones a překvapila mě jedna věc. Načel jsem tady dva názory od dvou lidí, kteří se oba dva zhodnou na tom, že osmá řada nestála za nic. Respektive, že to bylo sešup oproti těm předchozím řadám. Ale, když jsem srovnával konkrétní důvody, proč ta řada byla špatná, tak jeden z těch lidí napsal, že byla zbytečně zdlouhavá. Že tam byly dlouhé záběry na to, jak někdo jde, nebo se někam dívá, nebo záběry na krajinu a tak. Jednoduše, aby se natáhla stopáž uměle, aby jednoduše měli tolik minut, kolik potřebovali prodat. No a ten druhý člověk zase říkal, že to bylo uspěchané a že by to potřebovalo, celá ta řada, že by potřebovala minimálně dalších pět dílů stejné stopáže. To, to je zajímavé, že ty lidi se dokážou zhodnout na tom, že to bylo špatný, ale jeden řekne, že to bylo zdlouhavý a druhý, že to bylo až moc zrychlený a uspěchaný. Nejpravděpodobnější myšlenka je, že tam víceméně je vlastně obojí, ale ten či daný člověk si jednoduše z toho vybere to, co dejme tomu chce. Ale je to zvláštní, je to, je to zajímavý, protože znamená to, buď, že ten seriál je špatný na více frontách, nebo, nebo je to všechno o pohledu lidí.